Nej, Soši. Bacho. Ne, já jsem mrtvej, já jsem mrtvej. Další. No, nějaký lepší věci tady ještě? Dobře, to rozpěvá. Tak, jsem tady. Já jsem se klej. Jsem tebe, dobrý. Ne, kámo, tým. Nebudu s tebou týmovat, jdeš dopryč. Kámo, holubák. Vyšli dopryč, já se vás bojím. I'm Kebby, po něm, o ne. I'm Kebby, no, týpek se jmenuje. Kámo, týpek mě karga! Zabudl jsem. Jinak v pohodě, Veky, jo. Ale kdyby týmujou, pošiju, tak... Lomno ban. Rejš, F do chatu. Já můžu dát ban, ale já...